Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve VRC 9 a to konkrétně v sérii Junior VRC, kde máme za sebou zatím 3 první rally a držíme se stále v top 5 na dostřel prvním 3 nejlepším jezdcům, kteří jsou velice, velice silní, jak jsme viděli v předchozích rally. No a zatímco se díváme na našeho flákajícího se šéfa týmu, který nám tam zdá se brouzdá někde na netu, tak máme před sebou dost práce. Musíme doufat a potřebujeme někde sehnat nějakého meteorologa. Pokud mezi vámi nějaký takový je, tak se určitě přihlaste a rádi vás do týmu podepíšeme, protože máme pouze jednoho a ten je tak vyčerpaný, ten neustále nonstop maká bez přestávky a začíná to být problém. Budeme muset doufat, že na nějakého narazíme. Zatím jsme tu to štěstí ještě neměli. Máme tady také jeden další vývojový bodík navíc. A možná tam dáme znovu do té únavy? OK, fyzioterapeut pouze masíruje ostatní, takže tu únavu snižuje ostatním, ale tady s tímto bonusem už také bude ta snížená únava jakoby platit i na něj. Takže to by mohlo pomoci, ale nevím, jestli je to něco, co pomůže až tolik. Co tady tohle? Zlepšení morálky, zlepšení formy, jako formy čeho? Zvýší maximální formu, jako to je ta únava, tam je to pojmenováno jako forma. Těch možností je tady dost. Počasí už lepšit nemusíme, tam máme tu předpověď už na celou rally, takže to je v pohodě. Já myslím, že tu únavu potřebujeme prostě vyřešit, ale v prachy, my budeme potřebovat prachy, já jsem teďka mluvil o tom, že tady pomalu bankrotujeme, snížit všechny výdaje, OK, tak všechny výdaje, to je myslím jednoduchá volba, takže začneme šetřit, doufejme, že to bude tady fungovat a uvidíme, zatím stále máme uzamčené ještě tyto stromy, tyto sekce stromů, ale to možná je v jiných kategoriích, tady se to ani neodemkne třeba, takže uvidíme, kam se vypracujeme v průběhu té sezóny. No a pojďme se podívat, to, že se nám tady děje. Vystřídal jsem je samozřejmě, ti to budou odpočívat, ale potřebujeme. No není tady, prostě tady není žádný zatracený meteorolog. Co se dá dělat, co se dá dělat? Budeme si muset zatím poradit bez něj. A stále nám to svítí nějaký vykřičník, asi protože tam nemáme meteorologa, no ale teď prostě nemůže jít do akce. A pojďme se podívat na kalendář. Máme tady za sebou rally Finska, která byla velice náročná, ale velice zajímavá. A máme tady další dva eventy. No a my potřebujeme určitě odpočinek, jednoznačně. Toho ani nedá stejně na 100%, takže moc to nepomůže, ale co tady máme? Extrémní podmínky a ty víme, že máme plnit. Nebyly tady nějaké, ne. Ne, ty musíme splnit, abychom získali ty další potřebné peníze, takže tohle určitě musíme splnit v Mexiku. OK, s poškozeným autem za těžkých podmínek, co se dá dělat, no a potom uvidíme, stále nevíme, co se tam bude potom dít, ale ten jeden den odpočinku je tady. Nakolik se chlapec dostal za ten jeden den, jo, schválně. Na polovinu, to není úplně špatné, to není úplně špatné. Teď ho ale nepotřebujeme, necháme ho ještě odpočívat, nepotřebujeme ho na ten nějaký vedlejší event, to není až tak zásadní. A kolik máme ještě na to času? V 6 týdnech musíme zvládnout 3. Už 4 uplynuly, máme poslední 2 týdny a nemáme splněný ještě žádný, no tak. Tak to už asi splnit nestihneme. Peníze nám mizí, 28 000 je na našem kontě. Pojďme se na to ale vrhnout. Media Luna. Tak skutečně extrémní podmínky, jedeme v noci. Drobně jsem povyskočil předčasně. Ale ještě jsem se nedostal za tu čáru, za ten limit, takže to bylo dobrý, ty vole. To je hrozné, to auto je totálně zničené, mě to zatáčí úplně doprava. Nebrzdí to vůbec. Tak to je skutečně masakr. Vypadá to, že máme poškozené brzdy, tlumiče nebo řízení. Ty vole, to se nedá řídit. 35 sekund máme na to, abychom dojeli do cíle až. OK, tak to asi jaksi nestihnu.
tentokrát tady nevidíme tu zlatou ťup. Ty vole. Jeden polibek ke skále a vždycky vás to úplně katapultuje do protisměru, vždycky úplně jak na schvál, ty vole. To vůbec nezatáčí. No tak, aspoň je ten mod pojmenovaný správně, extrémní podmínky, protože to je mazec. Já snad nemám kolo nebo co, protože to vůbec ne... To vůbec nejde. Nesplněno. 76%, vždycky, když jsme byli nad 50, tak v pohodě splněno a teďka najednou nesplněno. U 76%. Ty vole, děláte si ze mě srandu, ta hra je čím dál tím těžší. Ale nějaké peníze získáme, tak aspoň něco. Morálka se nezhoršila. Je to dobrý. A nemusíte ho splnit úspěšně, musíte ho pouze absolvovat, takže jak vidíte, za jeden týden musíme zvládnout ještě další dvě a to není možné, protože jich tam tolik ani není. Takže, co se dá dělat? A tady máme nový krátkodobý cíl. Neklesněte po 4 týdny pod 15 000 na vašem účtu. My máme 26 000. No, bude záležet, jak rychle bude další rally, protože v těch junior VRC je těch rally dost málo, takže tam jsou velké díry v tom kalendáři, kdy se nic neděje, ale samozřejmě platit prachy vašim zaměstnancům musíte. Takže to není vůbec žádná sranda a není tu prostě žádná rosnička. Žádná rosnička tu prostě není a zdá se, že ani nebude. Pojďme se podívat na toho spáleniáka, tak ten je na tom dobře. Takže když je odpočatý, tak ty hodnoty jsou na maximum. Takže ty čísla se mění podle toho, jakou má únavu. Máme to potvrzeno. To znamená, že nejhorší je asi Adam Henriksen, takže ho asi propustíme. Protože jinak jsou na tom kluci lépe, myslím všichni tři. Nerad bych se mýlil, i když Douglas Malin zase bere trošku více peněz. Pojďme propustit tady Adama Henriksena, toho jsme dostali stejně zdarma. Takže trochu peněz na platy ušetříme. Meteorolog ještě není odpočatý. Fyzioterapeuti jsou také polomrtví. Tyhle prostřídáme. Spále nějak jde do akce. No a uvidíme, co nás tam čeká dále. Kde jsme? Tady jsme. Ještě tu nemáme rally. Extrémní podmínky, no ale to už jsme úplně jinde, takže to už bude ta akce přerušená. Trénink, historický závod, Alpine A110, buď ten nejrychlejší v Turecku zase. Nebo v Mexiku zkouška s Volkswagenem Polo. No, budeme muset odpočívat. Dříve nebo později budeme muset někde odpočívat. Otázka je, kde budeme muset odpočívat. Tak pojďme. Jenom 3 kila dostaneme. To ne, asi ne. Extrémní podmínky jsme teďka měli, stejně nestihneme splnit všechny, takže pojďme si tady odpočinout. A pojďme se vrhnout třeba na ten Alpine A110, legendární auto v Turecku, už jsme historický závod delší dobu nejeli, takže pojďme se vrhnout na tyto dvě události. Takže nejprve odpočinek. Myslím, že mi budou zaměstnanci vděční. No a potřebuji meteorologa na ten historický závod? Já myslím, že ne. Tak, slunečno, ani mráček na obloze, hromada stromů, skal a tady je. Ale nádherně vypadající mašina, se kterou se vrhneme do akce. Alpine Renault, modré zbarvení, 6,59 km, není to dlouhá etapa a jedem. Hnedka záběr solidní. Není to za dokolka? Ne, nebo jo? Chová se tak. Tyjo, co to je? Aha, to je stín, já myslel, že to je nějaká propast. Ty vole, ale to je trošku jiný výkon oproti té mojí Fiestě. To je stroj. Ale je to paráda. Ty vole. Já jedu tak rychle, že nestíhám sledovat. Co se vůbec děje a co mi hlásí?
spolujezdec. Trochu jsem tam podsuchal tu ceduli, ale nevadí. Je to pořádná bestie. Kam nevidím. Wow, tak tam bych nechtěl spadnout. Katapult. Ty vole, to je nádhera. Je to nádhera. To byl nádherný výhled. Jen tak mimochodem. Ani nevím, jakou mám ztrátu. Hrabej, holka. Hrabej. Samé šutry. A ten největší stojí na vnitřku, samozřejmě. Past. Kam se podíváš? Tyvo, s takovým nástrojem na takovéhle erzeťa. Tyvo, to jsou samé vracečky. Já jedu. Minutu. Ale normálně jsem se u toho zapotil už. Byl by to nějaký klidnější úsek trošičku. Ty vole. Oni tam ty šutry dávají na schvál. To mi neříkej, to je nějaký divák, který chce vidět nějakou... Tyhle, máme to vykoplo úplně. Proč ty má takový nástup? Ty vole, to snad není možné. Další šutr přímo u cesty. Vůbec jsem ho neviděl. Mám zapnuté stěrače aspoň. Nebudeme mít bahno na skle. Ty šutry jsou úplně luxusně, ručně umístěné tak, že jsou přesně v místech, kde prostě třeba vás to svádí řezat zatáčku, nebo v místech, kde jste třeba na výjezdu dlouzí většinou, třeba jako tady málem. Tady se jako dá vyjet vůbec, jo? Někdo mi psal v komentech, že to Turecko je úplný masakr. Třeba ne, my jsme v Mexiku, nebo kde jsme? Já už jsem zapomněl, kde jsme, normálně mě to auto tak vykolejilo, že já už ani nevím, kde vlastně jedeme. To se zdá, jak je to kilometrově strašně krátká ta RZ, ale tím... Kde se jede a jak se tady jede? Samé vracečky a skály a kopce, tak vy v podstatě stojíte na místě. Wow, tak tam vůbec nevím, na co jsem najel. To je konec. Pojďme si aspoň, když už je po rally, dát kousek tohoto pohledu, ale já tak prostě nedokážu jet víc než 10 vteřin. I když je to naprosto parádní, tak prostě v téhle hře tím, jak je zabagovaný ten pohyb toho volantu a těch rukou toho řidiče před vámi, a ať nastavíte úhly otáčení volantu jak chcete, tak to prostě nikdy nesedí s vašimi pohyby, což je cíl v každé závodní hře, si to takto nastavit, tak to se prostě nedá takhle vůbec jet, to se nedá takhle prostě vůbec jet. Alespoň mě to strašně vadí, jak vidím, že se mu vůbec nehýbe v ruce ani volant, a vy tady s tím bojujete brutálně. 44 sekund. To je v pohodě. Pod minutu to musím rád. Dejme si osobní cíl. Jde tady o zlaté trencle, jde tady o to užít si tenhle... Ty vole, kde to zas tam bylo? Co tam, kde bylo nějaký vánoční stromeček? Zatracený. Dámy a pánové, myslím, že do toho cíle ani nedojedeme. To auto je úplně sešrotované, vůbec už nejede. Vydává strašně divné zvuky. Nedá se vůbec řídit. Ale do cíle jsme ho dovezli, do cíle jsme ho chudáka dovezli. Na krásném posledním místě se ztrátou minuty a půl. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se.
Krásne, krásne nám to roste až na tú morálku, i přes to poslední místo, aspoň taková cena útechy. Potřebovali sme ty peníze. No, tohle byl asi nejnáročnější vůz, se kterým jsem zatím ve VRC 9 jel. Naprostý masakr. A pojďme se podívat, co nás čeká a nemine dále. Tak, máme tady Rally Deutschland, německá rally, tak na to se celkem těším. Německo mám rád, tak uvidíme. Registrace nás stojí 8000. No, tak to bude špatné, protože když zaplatím zaměstnancům a ještě se nám odečte ta registrace, tak jsme v čudu, protože klesneme po těch 15 000, kde se máme držet, takže no uvidíme, i když uvidíme, možná, že to nějak natěsno vyjde, ale samozřejmě tu rally chceme absolvovat, potřebujeme ji absolvovat a pojďme se podívat, spále nějak jde dolů, Ria Barton jde dolů, mechanika vyměníme, všechny vyměníme, Cadideon, fyzioterapeut už je připraven, meteorolog je také ready a ještě tady máme yes! Ty vole, já teď nevím, jestli si to můžeme dovolit, my si to nemůžeme dovolit. Já jsem tady konečně našel meteorologa druhého a já si ho teď nemůžu dovolit. Já si ho teď prostě nemůžu dovolit. No co se dá dělat, ještě je tady luxusní ten mechanik nebo inženýr, nebo oba dva jsou velice dobří. Oranžovou tu ťupku tam mají, to je myslím nějaký legendární snad, nebo epický, nebo tak něco. Jenomže nejsou prachy. Pokud se nám bude dařit v Německu, můžeme uvažovat o nějakém zlepšení našich zaměstnanců, ale zatím prostě musíme šetřit. R&D bodík zatím další nemáme, ale blížíme se velice. Brzy bychom se měli dostat na další level, tak uvidíme. No a vzhůru do Německa. 7 km a 8 km. Máme softy, to by měli zvládnout snad. Stále máme ten nedokončený středně dobý cíl, který jsme tady nezvládli. Doufal jsem, že se to rychle obmění, aby jsme měli rychle nějaký nový, aby jsme ho rychle mohli splnit a rychle dostat za to prachy, ale to se nestane. Nevadí, 16 000 je na našem kontě, takže je to dobrý. Ještě jsme v té úrovni, kterou máme zvládnout, ale teďka musíme prostě zvládnout co nejlépe tuto rally. Nicméně, co s těma pneumatikama? Risknout to jako ve Finsku, kdy nám to pomohlo, že jsme jeli na těch tvrdých a potom v té druhé RZ, která je delší, jsme potom měli na tom lépe ty pneumatiky než ostatní a vydělali jsme na tom, jenomže zase tady jsou ty RZ kratší. No ale i tak si myslím, že v té druhé už to tam bude chcípat to auto. Pojďme na měkké, aspoň si to ověříme, jak moc vydrží. A do příště budeme vědět zase lépe, jak si to případně nastavit. Takže myslím, že jsme na nic nezapomněli, jsme připraveni, dámy a pánové, pojďme na první RZ tu Friesen. Ty RZ-ty v Německu bývají parádní, samozřejmě také náročné, ale parádní. Teďka po tom Renaultu bude jízda s tou Fiestou trošku divná, zase to bude chtít si zvyknout si na to. A jdeme na to. A vyrážíme kupředu. Dneska tady máme vracečku. Vzal jsem to příliš blízko vnitřku, kolem té slámy. Vlajky nám tady vlají, pojďme si rozsvítit, protože prd vidím. Přes nějaké bramboriště, vyhneme se sloupu. Ty sloupy jsou tady nebezpečně blízko. No na tom asfaltu to fičí jinak, než v tom Finsku, na tom blátě. Kolem kamenu, ano, kolem kamenu, ne do kamenu, jako v tom Turecku, 6 sekund ztráty. To je špatné, ty první RZ-ty vždycky ti soupeři zvládají úplně dechberoucím způsobem.
že jim vůbec nestačíte, uff. To mohlo dopadnout mnohem hůře. Nebezpečí? Jo, už vidím to nebezpečí. No, to je nebezpečí. Zajímavá změna. Je to navíc hodně úzké. Shit. Sekund, co se to děje? Myslím si, že až tak hrozně nejedu. To je neuvěřitelné. Tady tohle nesnáším. To mě chci po světlo, nebo co? Svítí. Zdravíme diváky. Už. Nebezpečně vyhlížející kamery za námi. Maličku se blížíme. 13 sekund, OK. Tohle byl dobrý úsek, tam jsem ztratil jenom sekundu. Tady mi to vyneslo. Tady totálně rozhodilo. Ještě než jsem se dostal do té brzdné zóny. Pozor. Člověk musí tu ruční brzdu aplikovat úplně ideálně. A když je to na tlačítku, ta ruční brzda na volantu, tak je to na pytel. Aspoň... Uf. To bylo natěsno. Ty vole, tady to je ještě těsnější. Patnáct. To by na první RZ-u myslím nemuselo být úplně špatné, protože oni tam většinou jezdí úplně totálně luxusně, ti top jezdci. Takže bychom klidně mohli být v první desíce s takovou ztrátou. Pojďme. Kam? Tenhle úsek si vybavuju od někud. Pozor na ty skoky. Pozor na šutráky všude kolem. Tady ty panelovky. A někde cíl už tady. Nepotkali jsme výjimečně ovce. Oh shit! Uf. Rozsekal jsem to, ale dostal jsem se přes to nějaké čidlo, které zaznamená, že jste dojeli do cíle, takže 13. příčka, 23 sekund ztráty, Katie až 10. Co se to děje v Německu? Na špici budou samozřejmě ti dva Švédové, pochopitelně, skoro totožný čas mají, ale Katie to zmastila. 8 sekund je jenom ode mě, já ji musím porazit, potřebujeme se zlepšit. Zase v té druhé RZ-tě doufat, že to napodobí to Finsko. Tak uvidíme. Až teď jsem si všimnul, že tady mám penalizaci 5 sekund a za co? Buď mám tak strašně špatnou paměť a nepamatuju si, co se dělo před pár vteřinami, anebo prostě vůbec nevím, že jsem dostal kde penalizaci. Myslím, že start jsem neulil a... Že jsem tam někde nějaký kotrmelec, v kotrmelcích jsem nikde nebyl, že bych někde spadl, že by mě to muselo resetovat na trať. Takže těžko říct, podívat se tady nedá, za co to je, nebo když to rozkliknu, ne, nedá se, no tak uvidíme, co dále. No, tak krásný podvečer, nebo možná bude svítat a je 5 ráno, nebo 4 ráno, těžko říct, kolik je hodin, ale vypadá to parádně. Na trati to bude ovšem horší. Tak, se nám uvolnilo místo. Přídavný světlomet opět ready. Tak jako ve Finsku. Tak pojďme na to. Nebude ovšem pršet, zdá se.
A vidíme tady někde čas? Myslím, že nevidíme tady někde čas. Takže je to jedno. Prostě je tma. Mozeland etapa na měkkých pneumatikách sežvíkaných 66%. A jdeme na to. No, myslím si, nechci vidět ty pneumatiky, když se budeme blížit někde k cíli po... Oh. Tohle těm pneumatikám samozřejmě nepomůže, ale je to nutné. Hlavně klid, hlavně se soustředit. Oh, to je nádhera. Ty vole, jeďte tady na plný kotel, takovou úzoučkou cestou. Past, kam se podíváš. A je tady rozsykané auto, kterému se tak vyhnu. Tak tomu to tam muselo chcípnout, sekunda ztráty. To je zatím rozumné. Tyhle, doufám, že to je někdo z jezdců přede mnou, kdo se tam vysekal. Odstoupil. Tyhle, to je nebezpečné tady. To je adrenalin. Jsem zvědavý na ten druhý mezičas, teď to zatím bylo solidní ta jízda. Oh, pozdní reakce. Nečekal jsem, že tam bude ta vracečka pravá. Dobře. Oh, stál jsem, zelený čas, tak to opravdu kopíruje to Finsko. Finsko, tak nějak podobně to tam bylo i předtím, že jsem byl těsně v červeném v prvním sektoru a potom zelený ve druhém. Kam? Uf. Tyhle ty... Myslím, že ty odrazy na té kapotě jsou trošku nerealistické. Trošku moc se to odráží, nemyslíte? Mi připadá trošku zvláštní. Trošku mi to rozpiluje, ale... Tady moc. A tohle bylo špatné, tady jsem jel příliš rychle. Musel jsem to tam zadusit úplně. A to je masivní časová ztráta, si myslím. Pár sekund, které jsem tou neplynulostí toho projetí ztratil. Je to tady. Krásná RZ-ta, když se člověk soustředí, jak jen může, tak to stále vnímá, co se děje kolem a co vidí kolem. Vzadu to krásné osvětlené městečko nebo vesnička. Ale svítá nám asi, vypadá to, že světla přibývá. Stále si myslím, že to není špatné, ale... Držte palce. Sice 1% poškození pneumatik.
respektíve mi ty pneumatiky explodujou, než tam dojedu v cíle. Cíl, naplno pod plynem a bude to aspoň top 5, je to přesně top 5, 5 sekund, ale to je důležité, není důležité to pořadí, důležitý je ten čas. Že získáme, tyhle Katie je přede mnou, to si snad děláte srandu, ona to dojela ještě o chloupek líp než já. Já jsem doufal, že třeba i tahle rally v Německu nepůjde, když mastila tu první RZ-tu. Ale tady se zase vrátila na špici, ale páté místo je pěkné, tohle byla solidní jízda. Osmá pozice, poskočili jsme kupředu. Jak to vypadá před námi, 8 sekund na páté místo na Katie, takže tam se to drží víceméně stejné. Máme trošku náskok na jezdce za námi, kdybychom zase se dostali na body a udrželi tu top 10, bylo by to fajn, ale nesmíme to zprasit. Pojďme se podívat, co nás čeká dále. Máme tady... Panzerplatt Arena je sice krásná, jestli si pamatuju dobře, ale je to super speciála, která mi nejdou, potom Mozeland, to bude zase power stage, který musíme zvládnout, jak jsme na tom. Co náš stroj, myslím si, že jsem ho nepoškodil moc. Motor odchází trošku, pojďme opravit, co se dá. Převody, řízení, můžeme si to dovolit. Můžeme... Turbo určitě také na 100% v pohodě, 5 kg jenom. A vyměnit ty tlumiče, vyplatí se nám to těch 5%, já myslím, že to se nevyplatí asi, když potřebujeme každý ždíbíček samozřejmě. Ale tohle se myslím nevyplatí zbytečné podle mě. Kolik by nás to stálo? Myslím si, že zbytečně dost, takže necháme to na 95, je to v pohodě. Tady samozřejmě na těch asfaltkách ty tlumiče asi nebudou tolik namáhány. Jako na té šotolině a v podobných jiných pekelných místech. Takže pojďme potvrdit dopravy, snad jsem na nic nezapomněl, všechno je v pohodě. To bychom měli, no a už nám zbývá jenom pneumatiky, tady asi nemusíme řešit, tady jednoznačně měkké. A to je vše. Takže pojďme na to. Tak snad jste připraveni. Trošku pobouchané auto, trošku seškrábaný lak, ale nic hrozného. Molinek a Degio jsou připraveni, 3 kilometry před námi, Arena Panzerplatt. A jdem. Šutry. Vracečka, jasné. Přes tyhle panely. Jo, to je to mokré. Těsně, 8 desetin pouze ztrácíme na vedení. Tady jsem trošku riskl. Oh. Jsem čuměl na ty pytle slámy a ono se jede úplně jinam. Tady jsem si také nebyl jistý, jestli nejdeme na tu vzdálenější cestu, ale jede se na tu blížší. Tady potřeboval 6. rychlostní stupeň, stále se držíme těsně v závěsu a teď to tady bude důležité ubrzdit. Podařilo se, já jsem si nebyl jistý, kdy to přijde. Oh, a jsme ve vedení. To je nádherná, super speciála. To je mnohem lepší než na těch stadionech, jak jsou některé. Nebo ta šílenost toho Turecka, teď jsem ale vedení ztratil. Ježišmarja, kam se jede? Ježišmarja. To snad ne. Tak to skvěle to bylo rozjeto. A tak to katastroficky nám to končí. Já jsem přes ty pytle vůbec nevěděl a myslel, že se jede doleva někam nebo doprava. A ne přímo skrz ně. Tak jak byly ustaveny, tak to je. To snad ne.
To bylo minimálně 5-6 sekund, které jsme ztratili. Je to třetí místo, ale to je těch 5-6 sekund, které nás dělilo od vítězství v RZ-ty. V té RZ-tě, i když je to super speciál, KT jsme mohli pojet o těch potřebných 8 vteřin zatraceně. Bohužel, i to se stává. Pojďme se na chviličku podívat společně na ten replay, většinou ho tam dávám jenom jakože ho dám v úvodu do té postranní kamery, potom při střihu videa, ale kam se na to můžeme mrknout spolu, protože strašně se mi tahle super speciál líbila, to je úplně parádně udělané. Tady ten vlhký úsek. Diváci byli aspoň prozatím nadšení a nebylo to špatné. Až do toho úplného finiše to nebylo špatné, ta jízda. Já jakož většinou jezdím jako prase, tak jednou za čas se musím pochválit trošičku. Já tady jsem zareagoval trošičku pozdě, ale ještě to dobře dopadlo. Nějaký čas se tam ztratil, tady byla ta rozdvojka. Naprostá krása, tady byl myslím ten rychlý úsek. Tady jsme už byli na maximálních otáčkách, na omezovači, už se dál nedostaneme. A teď to tady přijde ten závěr. Panely, kterým je potřeba se vyhnout. Zajímalo, jestli se dají nastavit úplně všechny typy počasí na všech RZ, tak jestli třeba tady můžu dát i sníh třeba, samozřejmě mimo kariéru. No a tady už myslím budeme u toho kritického momentu, ano, přesně tak, teď jsem normálně zazmatkoval. Já jsem jel pod takovým úhlem, že ty pytle byly tak seřazeny, že tam nebyla ani škvírka mezery a prostě to vypadalo v tu chvíli, v té vteřině, té tisícině sekundy v mém mozku prostě jako zeď. Neprostupná, že tam se prostě nejede a že někde točíme ostře doleva nebo doprava, ale nestalo se. No a tady už je finish. Tak, jak to vypadá průběžně? 7. místo to není, myslím, špatné, ale musíme bojovat dále. Power stage nám většinou také šli ke konci, takže uvidíme. KT stále před námi 5 sekund, to není ještě nereálné, sami Pajary také, tam je to potom hodně vyrovnané, i 4. místo by teoreticky bylo ve hře. Dobré je, že máme velký náskok na 9. sexe. Fabio Andolfi je ale kousek za mnou, takže bojujem. Malebná německá krajinka. Pěkný design vozu našeho soupeře. Nevím, kdo to byl, jestli to byl jeden z těch Švédů možná. Těch neporazitelných Švédů. A tady už jsme my připraveni do akce, 7,87 km. Ježišmarja, to vypadá strašidelně, jedna vracečka za druhou. No, pneumatiky žijou, přece jenom ta super speciála nebyla dlouhá. Tady jedeme zatím ještě rovně, nečeká nás vracečka hnedka z úvodu, tam doprava. Ale čeká nás pořádné zúžení. Ty vole. To bylo natěsno. Strašně úzké to tady je, ale úplně to tady miluju v tom Německu. To je zatím asi moje nejoblíbenější rally. Oh, pozor. Málo jsem si usmíkl, měl jsem si ještě podřadit. Kolem nějakých vinic jedeme do sadu, je to možná vinice. Ty vole, to mi připomíná, že nevím už kolik roku zpátky, 5 sekund hnedka po první sekci, to je dost, jedou zatím skvěle. Ale ty úvody máme vždycky takové opatrnější, pak se to zlepší. Ty vole, co se... Chyba! Zatraceno.
pár roků zpátky, co ve VRC tuším někdo, nevím, Gronholm, nebo kdo to byl, kdo snad projel skrze nějakou vinici, úplně vyjel ven a projel úplně poslepu skrze nějakou vinici. Jenom tak matně si to vyvabuju, nevím už přesně jak to bylo, ale tohle se mi připomnělo tím. Tohle bylo natěsno, ale 6 sekund, no, tady už to bylo lepší. Jenom sekunda ztráty. Pojď, ale. Zatracený kopec, tyhle vracečka do kopce, to je zabijárna. A myslím, že nás jich čeká ještě víc. Nebyl jsem si úplně jistý, jestli projedeme rovně přes ty křižovatky. Tady už to musíme risknout asi. A pozor, masivní zpomalení. Dalo se to projet rychleji. 10 sekund už ztrátit ti Švérové, prostě to je úplně jiná liga. Doufám, že to jsou jenom ti Švédové, kdo mají tak dobré časy, a ostatní, že jsou na tom podobně jako já. Pozor, jednička. No bál jsem se potom Švédsku, že to bude strašně moc jednoduché. Ale jsem rád, že se to od té Sardinie dále změnilo, že to je prostě výzva jako prase! Jo, výzva jako prase, je to, přesně. Šílený úsek. A zakončený jak jinak než vracečkou. To je víc vraceček než Monte Carlo snad. Jeden drobný smíček a auto šlo nekontrolovatelně do prdele. Samozřejmě před cílem. Aby to mé naděje ještě více pohřbilo. No tak, tohle je skvělé zakončení rally Německa, která byla naprosto nádherná. Ale extrémně náročná. Extrémně náročná, je to zatím opravdu šílená sezona, 11. místo, to bude propad dolů, určitě ne cesta vzhůru. Bohužel. 9. místo, udrželi jsme tu top 10, ale nebudou z toho body navíc za Power Stage celkově. A Katie se samozřejmě prodrala zase na 3. místo, to je bez debat. To se dalo čekat, tam nikdo jiný snad ještě za celou sezónu nebyl v top 3 než tito 3. Nemají žádné problémy nikdy, nikdy neudělají žádnou chybu, prostě vždycky úplně 100% luxusní výkony. Je to škoda, myslím, že trošku by ta umělá inteligence mohla třeba občas udělat nějakou chybu a já nevím, mít nějaký horší čas, aspoň jednou v nějaké RZ-tě. Takhle je to vyloženě boj mezi vámi a tou hrou, jestli vy uděláte chybu nebo ne. Pokud uděláte, tak jste, víte kde, v pr. Tak, 5. příčka v celkovém pořadí, 2 bodíky, 45 bodů celkem, 3 body jsem za samým Pajarym. Myslím si, že ta
Myslím si, že nemusíme být moc zklamaní, protože ta první trojice je nereálně, jakoby, není reálné dostat se do té top trojky v tom pořadí šampionátu, to i kdyby se mi jedna nějaká RZ-ta skvěle povedla nebo dvě, tak prostě oni budou vždycky na těch top třech flecích a tam se prostě neprorvete. Takže my reálně bojujeme o tu top pětku, o to čtvrté místo a tam je to těsné a tam se nám to vyvíjí dobře a na to, že to je naše první sezona, tak je to zatím stále dobrý. A uvidíme, jestli vůbec to nebyl náš poslední závod, protože si nejsem jistý, tam to nikde prostě není uvedené v těch kalendářích, nikde to tam nevidíte. Takže buď si to pamatujete před tím, než zahájíte tu kariéru, které ty tratě se tam jedou, anebo zapomenete, tak uvidíme. Finance putují na naše konto 20 000, reputace nám neustále klesá, obávám se, že s námi asi nebudou chtít prodloužit smlouvu, morálka v týmu také špatná, no tam prostě, ne, já nepotřebuju agenta, jděte s ním pryč, já ho nechci platit mu zase 1500, máme dva agenty, dostatečně dobré. To by tam mělo být, že třeba chcete? Máte možnost podepsat s tímto agentem, chcete ho nebo ne? Protože že vám ho tam rovnou fláknou do týmu a zvýší vám tím prostě výdaje za platy, je prostě podle mě trošku blbé, ale co se dá dělat. No, tak jednoho z vás chlapci vyhodíme, máte oba víceméně stejné hodnocení, ale jeden je dražší, takže vyhodíme Francisca Carrie. Takže nashledanou, zůstane nám tady Brandy Aguilar. Je trošku dražší, ale je snad skoro dvojnásobně lepší, takže to není vůbec špatné. No a jinak, co ten meteorolog? Máme tady možnost, ještě tady zůstal, takže ho musíme okamžitě podepsat. Je navíc solidní, Morgan Seymour. Zaplatíme mu 3 litry na ruku plus potom ten jeho pravidelný plat. No a máme teď většinu těch pozic zdvojených, nebo všechny už máme zdvojené, takže teď jsme, co se týče zaměstnanců, na tom dobře konečně. No ale budeme muset zlepšit naši finanční situaci. Každopádně, pojďme zaplatit, když mluvíme o finanční situaci, dalších 5000 pryč za opravy předchozí rally. A tady vidíme nějaké další cíle. Ten nám zůstává, ještě týden se nesmíme dostat pod 15 000, což bude náročné. A odpočiňte si alespoň dvakrát během 6 týdnů, tak to je cíl, který mi nedělá problém. Já budu klidně odpočívat, kdykoliv mi řeknete, tak uvidíme. No ale mě by stále by mě zajímalo, jestli tady je konec sezóny a vyjednávání o novém kontraktu. Já si myslím, že už nás další rally nečeká, že tady už jsou poslední dva eventy této sezóny a potom odstartujeme sezónu novou, no tak uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně, a pozor, tak ještě tady je přece jenom jedna rally, máme tady rally Velsu, jestli se dívám dobře, ano, Vels, takže to je také parádní a náročná rally, tak ta nám to ještě uzavře. Je to ale normální rally, je to součástí šampionátu, nebo to je jenom nějaký bonus navíc? Já myslím, že to je normální klasická rally. Takže ještě můžeme zabojovat o to čtvrté místo a udržet případně páté, takže uvidíme. Pro dnešní díl je to vše, dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, budeme potom v příštím díle moci investovat další bodík do vývoje našeho týmu, no a zakončit, doufejme, pozitivně tuto sezónu co nejlépe, abychom případně zaujali někoho a dostali možná kontrakt nějaký trošku lepší, v nějakém lepším týmu, ve vyšší sérii. Uvidíme, jestli ty výkony naše budou stačit, abychom někoho zaujali. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zase někdy příště, naviděnou, naslyšenou.